Zdarec všichni, moje jméno Nejva, hrajeme This War of Mine, což je relativně nová hra, která vyšla 14. listopadu a plácla relativně silně do takových těch zahnívajících státech od herního průmyslu, protože v celku neočekávaná taková jako nenápadná hra sbírá naprosto excelentní hodnocení téměř všude, téměř všude. Je to hra o přežití v moderním konfliktu válečným, kdy nejste, jak už tak bývá, vojákem, ale jste obyčejný civilista, který je v tom vybombardovaném městě a musí přežít. Koukám, koho máme do začátku. Tady tenhle skvadra těch 3 až 4 lidí do začátku se vždycky mění, vždycky je to někdo jiný. A teď tady máme, sakra, nevím, tohle je Roman, tohle je Bruno a tohle je Lina. Teď nevím. Každopádně příběh je takovej, že jsme ve vybombardovaném hlavním městě, který se jmenuje Porohen, těžko říct. A musíme přežít. Všude se to hemží rebelama, hemží se to vojákama, všichni nám jdou po krku, když jim nejdeme na ruku. A je to o tom neumřít hlady, neumřít šílenstvím a nechat se zabít. Takže pustíme se do toho. Tohle je squat, je to dům, do kterého jsme se nastěhovali a kde budeme přežívat přes den a přes noc se budeme pouštět do šílených dobrodružství uvnitř rozbombardovaného města. Tak, viděli jste, že jsem poslal některý svoje lidi, aby se brali pár věcí. Tady vidíte, že... Jo. Grab all. Jak se jmenuje? Arisha, Roman a Bruno. Dobře, tohle je náš tým. Viděli jste, že prohrabávají tyhle ty věci, kde jsou různé ikonky. Tohle je ikonka toho, že to můžeme rozebrat, ikonka, že to můžeme otevřít, ikonka, že si můžeme sednout, ikonka, že jste zablokovaný. Tady máme Bruna a toto je náš, jak to říct, to je náš crafting table, jasně, prostě workbench. Dílna, kde budeme vyrábět nejrůznější věci. Protože přes den se sice snažíme přijít tady v tom našem skvotu, ale přes noc se vydáváme na průzkum a na hledání nejrůznějších materiálů. Vypadá to vlastně jak takhle, že přijete do nějakého domu nebo do nějakého objektu, který musíte co nejvíc vybrat. A to, co si přinesete domů, tak z toho potom vyrábíte nejrůznější věci a tak dále a tak dále. V průběhu prvního dne bychom měli vlastně rozhrabat co nejvíc věcí a měli bychom si vyrobit alespoň jednu postel a měli bychom si vyrobit aspoň jeden reach, si myslím. Tak, tady vidíte, že máme nějaký basic items, našli jsme nějaký bylinky, paklíč, toto jsou materiály, cukr a dřevo. Tak všechno to vezmeme. Tady vidíme všechny věci, které máme, které se nám ukládají někde v nějakým fiktivním inventáři naší skupiny. Tak, co dál? Můžeme jít sem? Bruno může jít sem? Jo. Roman, ten už tady začíná vyrábět nějaký věci. Potřebujeme dobit postel. Děláme si postel a někam ji plácneme. Já si myslím, že bychom měli... Kde můžeme spát? Můžeme spát tady dole. Pak to vždycky tady nahoře. Já nevím, jestli to má jako nějaký význam, jestli to jako... To, kde to postavíme. Jako teoreticky bychom to mohli postavit tady dole. To je takový hodně jakoby krytý, tak to postavíme tady. Tady nahoře vidíme, jaký je den, kolik je hodin, jaká je teplota. Vidíme, že hrajeme den 1, je 10 hodin a teplota 22 stupňů. Což je docela dobrý. Až tady bude 8 hodin večer, tak vyrazíme... Co tady je? Jo, tady děláš tu postel, aha. Tak vyrazíme do toho... do noci a musíme najít co nejvíc nejrůznějších věcí. Jak ty pátají nahoře. Jste jsi dovozu žinou botu? No, tak to je výborný, no. Tady máme spoustu věcí, hele. Víš co, ty pojď sem, tady prostě udělej díru do toho. A ty pojď sem. A vyrobíme si takovou tu železnou... Ne železnou, ale crafting table, který nám umožňuje stavět železné věci, různé zbraně, nářadí a podobně. Tak. Tam páčej. To je tohle. A postavíme to někam sem vedle, ať nemusíme chodit daleko. Tam to postav, vyrobím si lopatu a lopatou rozebereme tyhle ty ošklivý hromady.
nepořádku, který, když je rozebíráme ručně, tak trvají hrozně dlouho s lopatou, nebo s rýčem, nebo jak tomu, říkat, to trvá mnohem kratší dobu. Tak tady máme nějaký mechanický součásti, části zbraní, elektronické součástky. Je to docela fajn, musíte tady sbírat nějaký konkrétní předměty, jako čip 1, čip 2, čip 3, ale seberete prostě elektronické součástky. A máte elektronické součástky, které pak můžete vyrábět různé elektronické věci. Tak, Bruno tady postavil tuhle tu. Tak, vyrobíme si reach. Super. Tady vidíte lednici, to je takový středobod našeho domu, tak jak to bývá vždycky, lednice je to nejdůležitější samozřejmě. V lednici schováváme jídlo a tady vidíme, že žádný jídlo nemáme. Jídlo musíme teprve najít. Tady máme na zdi lékárničku a kolem ty lékárničky uvidíme různý medikamenty, obvazy a takový, neboli věci, kterýma se můžeme léčit. Tak, Bruno vyrobil reach, takže Roman by v tomto chvíli měl mít možnost použít reach. Jo, vidíte, používá reach a jde to hrozně rychle pro zbírání tady tyhle věci, ty barikády. Hele, tady nějaká skříň, kterou by mohl Bruno ještě vylootovat. Tak, skříň rozebrána, Romana rozebrána. Roman se podívá tady do tenhle skříně. Tady vidíte, že je zamčená a že je možný použít paklíč. Tak, našli jsme spoustu dalších zajímavých věcí, spoustu cukru, z cukru pak můžeme dělat alkohol, jasně, a dokonce tady jsme našli medikamenty, to je čistá voda, tu budeme mít čest, dokonce nějaký náboje. Grip all, tak super. Co dál nám tady překáží? Dál nám překáží tady ta hromada. Eriša odpočívá, co Bruno? Bruno by se mohl pustit 5 hodin, to asi nestihne, co? Rozebírat ručně tady nějakou hromadu. A tak můžeme to zkusit, no aspoň třeba to půjde. Každý předmět má tady svoji durabilitu, to znamená, že čím víc když používáme, tím víc je opotřebený. Je on něco zamčený, aha, takže bys měl vyrobit něco jako páčidlo, jestli na to máme dost materiálu, nemáme. Tady vidíte, že je to šedý, potřebujeme na to 10 z těch komponentů, který nemáme, takže páčit nebudeme. To nevadí, snad něco najdeme tady. Roman tady rozebere další hromadu. Blíží se nám večer. Blíží se nám noc. Vidíte, že nás na to hodiny netrpělivě upozorňují tím, že červeně blikají. Ale i tak bychom ještě mohli zkusit vylutovat tady tu věc. To bychom mohli... to chce taky nějaký... to chce taky... Taky paklíč nebo páčidlo. Dobře, měli jsme dva paklíči, ty jsme si vyplýtvali, ale to nevadí. Za chvilinku vyrazíme do noci. A namastíme si kapsy něčím zajímavým a potom si tady vyrobíme, co potřebujeme. Tak, v tomto chvíli se přesouváme do obrazovky, která přišla noc, co jste viděli, The Night. Tohle je obrazovka, kde si rozdělujeme vlastně to, co budou naši pajduláci v uvozovkách dělat přes noc. Tady vidíte zajímavý. Román, Bruno i Eriša mají 10 v tom backpacku, v tom batou, to znamená, že mají 10 slotů na lootování. To není moc, jsou tam mnohem větší frajeři, ale co se dá dělat? Když chcete někoho poslat, aby lootoval, aby hledal ty věci po nocích, tak musíte nastavit scavenge. Pokud chcete, aby odpočíval, tak mu tady dáte buď sleep v posteli, pokud máte postel, nebo sleep na zemi, pokud nemáte postel, anebo může hlídat, takže uděláme to následovně. Roman se vydá loupit, hledat a tak. Bruno se vyspí, protože tam bude vařit s trochou štěstí. A Eriša ta bude hlídat, aby nám někdo nevykradl dům. Tak a máme tady 3 možnosti, kam se vydat. Vybombardovaná chaloupka, chata, semi-detached host. Půlka z toho jsou ruiny, ale jsou tam lidi. Nevypadají přátelsky. Jasně, v noci tam můžeme slyšet odsuť střelbu. Tady vidíme, co tam můžeme najít. Huge amounts of food, což je zajímavý. Jídlo je klíčový v této hře a jeho málo budeme potřebovat. Spousta medikamentů, huge amounts of weapons, tady je spousta zbraní, spousta částí a nebezpečí.
Tak, tady máme hodně jídla, hodně materiálu, spousta medikamentů. A tady máme huge amount of materials. Jasně. V tuhle chvíli prostě potřebujeme vyrazit vyrazit pro materiály a pro jídlo. Takže půjdeme tady tudy. Jdeme na to. Tak, vidíte, že Roman se ocitl před domem, který vypadá nějak takhle. Není moc velký, je zamžený. Máme tady spoustu prostoru, kdy můžeme něco vybrat. To je nějaká mrtvola, nebo co to je? Tak, vidíte, že tady jsme v tomhle hromadě, není to mrtvo, je to hromada. Našli strašně moc materiálů, dřevo a komponenty, takže bereme. Potřebujeme všechno. Vidíte, že tady pobíhá krysa. Krysa se nám občas zvlášť takovýma červenýma kroužkama. Hustý. Ale tady je to hodně moc. Tak, moment. Tohle si vezmem. Šup. Vezmeme si tady všechno a necháme si jeden slot volnej na jídlo. Tak, ještě si můžeme vzít tohle, 2, 2, 2, 4, 4, dobrý, podíváme se dál. Když tady máme ikonku toho oka, to znamená, že můžeme nahlídnout klíčovou dírku a vidíme, co všechno se děje za dveřma. Pokud tam je nějaký nepřítel, tak ho spatříme a nevlítneme mu do náruče, což si myslím, že je super. Tady je lednice, v lednici byl určitě spousta jídla, takže jeden slot si naplníme jídlem. Protože paráda, nádhera, lovely. Tak. Teď bychom mohli ještě, a vezmeme si tu vodu. Vody je taky málo, budeme ji taky potřebovat. Tak, vidíte, že tady máme backpack, který je plný v tomto chvíli, máme 4 jídla, spoustu materiálů, spoustu dřeva, spoustu vody. V tomto chvíli už není co dělat. Mohli bychom to prozkoumávat tady furt dál a dál, ale všechno, co objevíme, tak stejně si nemůžeme vzít, necháme to na příště. Jo? Škoda, že máme všechny, který má jenom 10 toho batohu. Doufám, že nám tam přijde někdo další, kdo bude mít větší batoh. Jsou tady speciální charaktery, které jsou dobrý tady na to, řeknu to scavengeování, nevím, jak se přeloží scavenge, pane bože. Kteří mají třeba 15 prostorů batohu nebo 17 a to je pak super, že takový člověk toho nabere hrozně moc a hodně moc toho přinese. Tak, Roman se nám vrátil s lupem, našel spoustu opravdu užitečných věcí, které bychom teďka měli vidět. Jasně, jo, a tady ještě vidíme daylog, to znamená, co se přes ten den událo. Vidíme, že jediná věc, která se stala, byla, že Roman byl hledat věci a přinesl spoustu věcí, tak. Někdy se může stát, že nás někdo prostě napadne a takový. Vidíte, že tady máme 4 jídla, který máme v lednici, to znamená, že Bruno by teďka teoreticky mohl jít a mohl by nám uvařit oběd. Ale něco mu k tomu chybí. Bruno, kde seš? Jo, něco vám říká, že nikdy není dost toho a toho, to nevadí. Teď by bylo dobrý vyrobit si sporák. Ty seš unavený určitě, viď? Tady vidíte, jak na tom je. Je hladovej, je unavený. Jo, Bruno se dostal k ponku, to znamená, že může udělat, dal jsem tam to správný, může něco vyrobit. Proč tam jde Roman, nechce, aby tam šel Roman, ty zůstaň tady, Bruno je blíž, bude dělat Bruno. Jo, make, jo, jasně, vypadá to stejně. Já myslím, že je asi logický, aby prostě kamna byly tady takhle. U lednice. Co nejblíž lednici to dáme? Jo, vidíte až takhle. Taky dáme sem. Jo, oni se takhle automaticky. Dobrý, tak. Bruno teďka bude vyrábět kamna, bude dělat dřevo na podpal a bude vařit. Takže Roman se může jít vyspat, aby nebyl příliš unavený. Tak, Eriša, jo, ta je taky unavená, jasně. Víte co, Eriša by mohla vyrobit ještě jednu postel. Ještě jedna postel se nám bude hodit, protože když třeba nebudeme chtít, aby všichni, aby někdo hlídal, tak ti dva by mohli v noci spát, že jo. Případně tam možná přibude ještě čtvrtý. Na postel ještě máme.
Já my jsme chtěli to páčidlo, tak pozor, pozor, pozor. Dělám ještě jinak, ještě jinak. Ríša půjde sem. Jo, na páčidlo máme. Tak. Bruno začne vyrábět palivo. Palivo můžeme vyrobit ze spousty věcí. Ze dřeva, z tady těch materiálů, nebo z knížek. Dělat palivo z knížek mě přijde taky trošku barbarský, takže vyrobíme ze dřeva. Děláme si tři paliva a budeme moct udělat tři jídla, což je super. Máme tady čtyři v základu, budeme mít tři dřeva, děláme si tři jídla. A každý to potřebuje ještě tři vody. Tři části pitné vody. Tak. Tady vidíte, že můžeme vyrobit obyčejné jídlo, který potřebuje jedno jídlo, tři vody, jedno dřevo, anebo tady můžeme dát takový super jídlo, který potřebuje jedno jídlo, jednu zeleninu, pět vod a dvě dřeva. To pak asi díl vydrží v žaludku. Možná bychom to mohli příště vyzkoušet. Každopádně teďka uděláme tři jídla. Tak, jo, ty chceš kouřit, aha. Jasně, se podíváme sem. Jo, tak tady vidíte Smoker Erisha je kuřák a ve chvíli, kdy máme v inventáři cigarety, tak je bude chtít prostě vykouřit. Vykouří až tři denně. Což je docela naprd, protože cigarety jsou docela dobrý obchodní artikl. Tak, Erisha nám vypáčila dveře, může rozebrat tady tyhle ty nepořádky, čímž nám udělá prostor a my budeme mít možnost si sem nastrkat nějaký další vybavení. Možná by jako spaní nebylo špatný tady. Nebo tam uděláme něco jiného. Tak, koukneme se ještě tady sem, do skříně. Tak výborně, cenosti, jídlo, našli jsme jídlo, máme spoustu jídla. Super, pojď sem. Jo, tak, Bruno udělal jídlo a teďka ho sní. Vidíte, že máme tři jídla, Bruno sní jedno z těch jídel. Já bych Romana nechal ještě spát, protože celou noc byl venku. Erisha je sice hladová, ale ona to ještě zvládne. Času máme dost, tak pojď, pojď. Jasně, tak vidíte, že Roman už není tired, je vzhůru, tady se může jít najíst. Erisha nám tady otevřela dveře. Jasně, Erisha nám otevřela, tak nám se zavřela. A teď bude tady vypáčit tu skříň, kde by strašně moc dobrých věcí, protože je zamčená. A v zamčených skříních bývá nejvíc dobrých věcí, samozřejmě. Tak, líst go tam. Neflaky se chvíli je noc, tak ať zvládneme ještě něco udělat. Nic moc, tyjo, cukr a munice. Tady bude určitě něco, tady to je vybraný, tady taky, takže bys měl jít nahoru, holka. Co, tady tak rozebrat, co si o tom myslíš? Mohla by se najíst ještě nejdřív. Pak si dobíme nějaký nůž, kdyby nás někdo napadl, tak ať se ubráníme, to je potřeba. Protože bez zbraní se staneme snadným terčem a můžu nás i zranit. To znamená, že budeme mít strašně moc zraněných lidí, budou se muset léčit, budou tady brát strašně moc tady těch obvazů takových věcí, což je na lavačku. Tak 5.30, ještě něco málo bychom mohli stihnout udělat. Minimálně rozbrat tady tohle toto, co? Ježišmarja, my tady necháme ženskou, aby tady pracovala, chlapi se válej, vidíte to? Nějakou žili by to chtělo, co? Co si o tom myslíš? Můžeš vyrobit. Jinak Roman je nějaký cvičený zabiják, nebo něco takovýho, je to velký drsňák. Židle. Je lepší sedět na židli, než na podlaze. Jo, měli bychom si vyrobit, abychom toto místo udělali více domovem. Co? 3, 8. Tam je těch materiálů docela dost, my je se budeme potřebovat, ale... Jo, dáme jí sem takhle. Proč to nejde? Tak už je moc židlí vedle sebe, jo. Tak dík, to jsem potřeboval. Tak jsem by šla dát židle. Dáme židli sem, tak bude to. Tak, když je nám tady rozebírá trosky. Stíneš to do 8.
si myslím, že bys to mohl stihnout, co? Ještě jsem, honem, utíkej, neflákej se. Ne, tam jde teďka Roman. Roman má tady dělat něco ze židlí, jestli se nepletu. Naštěstí židle už stojí, takže... A nestihli jsme to. Jo, stihli jsme to, výborně. Tak jo, máme další jídlo, to je super. Tak jo, v tomto chvíli se další z našich členů vydá plenit okolí našeho skvotu, našeho shelteru, neboli přístřeší, ale kdo to bude a co udělá, na to se koukneme příště. Pro tomto chvíli díky moc za pozornost, mějte se fajn, hrajte a uvidíme se. Čau.